Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se konečně podíváme konečně jsem se k tomu dostal podíváme se na nový Battle Pass, respektive primárně nový Battle Passový tank bude se jedná o tu šestku a uh, tenhle tank nese název Dreadnought a je to v podstatě v hodně velkých uvolovkách uh, klasický Churchill Gun Carrier, akorát teda máte na sobě příboudu, máte PBR model tanku takže vypadá fakt pěkně uh, je to takový zajímavý tank. Uh, je to opravdu zajímavý tank. N nedokážu asi úplně říct, že je nějak jako extra dobrý, protože není, protože jste hrozně pomalí, jste hrozně krabicoidní všechno vás probije, ale máte naprosto úžasný dílo. A v momentě, kdy vám tady to dílo začne fungovat, nebo respektive kdy vám to dílo funguje, tak jste fakt jako zabijácky. Řekneme si pár slov nejdřív k tomu Battle Passu jako takovému. Samozřejmě, Battle Pass, základní otázka, na kterou se vždycky tady někdo zeptá: A kserovy platí se Battle Pass <coughs> za těch 150 Kč, Nejde koupit ve hře nic výhodnějšího, jenom tak mezi náma. Nachází se tady samozřejmě v novinkách, si když tak můžete rozkliknout a podívat se, kolik čeho v tom Battle Passe je je tam na to pěkná infografika, každopádně ve zkratce spoustu boostrů, spoustu násobků, uh, goldy, kredity, fríčka, čtyři kamufláže, které jsou z tohle toho battle passu docela dost pěkný, vypadají jako opravdu kamufláže, uh, tohle je první, tohle je druhá, tohle se mi líbí tady fakt extrémně, tohle je třetí a tohle to čtvrtá a uh, avat, co se týče avatarů, tak to nějak jako myslím si, že, no takhle, mě ty battle passový avatary jako nikdy nějak nezajímaly, takže k tomu asi nemám, nemám co říct. Uh, tank si, tank jako takový, bavíme se samozřejmě o, o, o té šestce, uh, na začátku battle passu tady máme opět AMX 40, který v battle passu už bylo, nebudu se k ní vůbec tady vyjadřovat. Uh, tank šestkovej získáte na 35. úrovni, uh, takhle vypadá, jako fakt vypadá mega pěkně, uh, s tím, že pokud se dostanete na 70. úroveň, tak tady si odemknete právě tu legendárku, Lancelot, a e, což vám přidá to kamo a tu psí boudu, a to, a to Fakt to vypadá hrozně pěkně s tím PBRkem. E, s tímhle tankem mám osobně, myslím si, že nepletuly se dvě bitvy. E, z toho ta druhá z nich, druhou z nich uvidíte tady v tom videu. A teďka přemýšlím si nejdřív zahrát e, naživo. Komentovanou hru, respektive naživo zahranou za a komentovanou hru. A potom, až se podíváme na replay, a asi to tak uděláme, ať si můžu spravit reputace, kdyby se ta první bitva nepovedla. Uh, Krátce k tomu tanku. Uh, máte tisíc zápeček což není jako uh, nic moc. Jste velmi pomalí. Uh, máte hodně špatnou maximálku 26, maximálku couváte 12. Co je docela fajn u tohoto tanku, že že se rychle otáčíte. Docela se vrtíte a. Ne úplně všechno si vás, si vás obtočí. E, 175mm zepředu, e, ale prostě jste hrozná krabice, takže kdyby cokoliv prostě na vás střílelo a svítili byste mu červeně na B goldy, e, pak už se vás na armor vůbec neptá. Takže s tímhletím strojem ideálně hrát peekaboo, e, osvědčilo se mi hrát v četě, kdy prostě jdete dva, my jsme tady hr hráli dva dreadnoughty, ale v podstatě s jakýmkoliv tankem, ať prostě máte u sebe někoho kdo vás, kdo vás nějakým způsobem pokraje. A vy naopak můžete nabídnout úplně, úplně skvělý DPM, -ko, protože máte sedmičkový dělo, který nabíjí ani na 8 sekund, máte velmi slušnou pene, máte 300 alfu a to dělo má taky velmi pěkný chování. Plus k tomu máte 10 stupňů gun de deprese, takže přes horizonty se úplně krásně gamesí s tím, s tím tankem. Vybavení vidíte, tak jak to vozím, asi je to šestka, a nemusí se tady nějak úplně vymýšlet. Mám tady maskovačku, protože na některých ukempených mapách, tím, že máte fakt dobrý dělo, tak stát někde vzadu třeba není úplně špatná volba. A prostě tohle to je můj setup na chrchla. Uh, dáme teda jednu naživo zahranou hru, ať tady máme minimálně dvě bitvy, uh, nějaké gameplay, uh, ať si můžete na ten tank udělat nějak názor a jeden live, jeden. Uh, už zahraný replay na pěkná hra, takže to bude ideální. Jsem strašně přepálený teda na webce, ale strašným způsobem. Takhle to bude možná lepší. Tak, no, moc ne. Uh, takže jsme top týr a tady já jako využiju toho, že mám 10 stupňů deprese a pojedu, uh, pojedu směr doleva, pojedu směr doleva uh, hrát přes depresi na, na těch dunách tady. Uh, nevýhoda tohoto tanku, uh, no taková. No takhle, určitě to není výhoda. Máte docela dost malý odměr do stran, to znamená, že uh, často musíte otáčet celým podvozkem, což má nevýhodu. Pokud čupíte, tak tím, že se pohnete korbou, tak se vám de deaktivuje efekt maskovačky a rozměří dělo, takže to není úplně úplně jak nejlepší. Každopádně tady díky té alfě vidíte, že to BDR -ko to to zabolelo. Tady teda bohužel. Se mou bámusnul, mě probila. Vidíte, že prostě. To není úplně úplně dobrý teďka, protože jsem hrozná krabice i pětkový vbdr mě bude probíjet za 200, což je upřímně dost špatný. A i se já teďka nezabiju tamhle tu BDR, tak dost možná umřu. Já jsem štěstí. On teda snapshotnul s gunhandlingem BDR a trefil, což mě trošku jako děsí jestli klíčem bude mít štěstí, tak jsem mrtvej. Zkusím zabít to Wolverina, bohužel low roll. Když vystřelím, tak se snažím zajíždět všimněte si se takhle nějak na úlovaně. Přece jen ten armor tam jakože nějaký je nominální. To znamená, že když naúhlujete, tak sem tam můžete něco čistou náhodou odrazit. No, každopádně, tamhle je ten Loisa Sherman. Každopádně oni tu mají hodně tanků na ránu, nebo celkově s málo HPčkama, takže se tady pokusím zůstat jenom co nejdíl naživu, a úplně ideální by to teďka bylo, kdyby zabil ty BDRka Jedno po druhém. První pána holení, aha, tak tohle byla hodně špatná rána. A on mě bohužel uh, zabil. Špatný střelec, zero špatný střelec, špatný youtuber. Tohle teoreticky ta bitva mohla být vyhratelná, ale. Uh, na druhou stranu je tady pěkně ukázána nebo pěkně demonstrována, jako. Uh, skutečnost, která se vám bude s tím tankem stávat docela často, že prostě dopadnete takhle, protože nemáte moc tým, nebo si najdete do špatné pozice, nebo se dostanete do crossfireu, nebo animáci ví kam stříle, nebo střílej goldy a, a pak to dopadá takhle jinak koukám, že když vás zabijou v Dreadnoughtovi tak na vás ještě naběhnou vojáci a rozkradou vám tu příboudu a ty radlice a ty písky okay. uh, <laughs> takže takže tak, toliko jako k první bitvě. Bitva teda dosti strašná, a i tak jsem druhý na damage, takže to nebyla asi čistě teda moje chyba, ale samozřejmě jsem tý bitvě moc nepomohl. A přesně proto jsem si nechal <laughs> ten replay, to až jako druhou variantu, aby přesně, když se, když se stane tohle, tak abych vás tady ještě měl, abyste byli nějak tady natěšený na tu druhou bitvu a nevypli video hnedka po té první, nepoveden. Tady tu bitvu hraju s Firstem v chatě. First má taky Dreadnoughta a Reálně, dva tady ty tanky v četě jsou opravdu zabijácky, protože máte dvě tady ty velmi zajímavý, vel, velmi silný děla. DPM-ko tohohle tanku je, myslím si, že necelý 2300. To znamená, že když máte dva, tak máte fakt jako hodně slušný DPM-ko. A málo co si neustřílíte. Takže i když jsme low a to je jako docela dost, mají mají čtyři sedmičky, tak uvidíte, že tady uděláme hroznou paseku. Tak... <laughs> Tak se tady valíme společně tady touhletou ulicí a náš plán tady jsem si prohlížel ten tank, protože to byla uh, moje druhá bitva, takže jsem s, potřeboval pokochat. Náš plán tady byl, že pojedeme sem na Mid, v podstatě, v podstatě ke Kepu, a tou ulicí my tam potom budeme schopni uh, střílet ty tanky v parčíku. Takže First tady najel a tadyhle uh, se povede krásný gamer track, naprosto krásný track, díky kterému ten drákula teďka umře protože uh, myslím si, že kdyby, že kdyby ten track nedostal, tak uh, ujede. Takže hnedka jich sedmička mínus a tady uvidíte, jak se začnou velmi rychle rozsypávat ti ty kříci. Zároveň ta alfa těch 300 je opravdu super v tom, že vlastně nepotřebujete tolikrát vystřelit, aby vám tam ten damage skákal docela dost slušně rychle. No, uh, kouká tady na mě Smasher, dá mi fail a já jsem si řekl, že tady nemůžu být, protože uh, příště by mohl buď Třeba mi dát AP, roll si nebo mi dát hýta uh, a mě by pak zbylo prostě nic. A zároveň jsem si všiml, že tady uh, First pušuje ta Veka. Roll krásných 366 a tady jsou přesně vidět ty dvě díla v akci. Full HP 6, hevina a uh, rozpadla se tak jako hodně rychle. Další vykřičníček 375, tady ty dvě rány mi velmi přálo RNG. Uh, to musím nechat. No a teďka jsme se tady dostali v podstatě do boku uh, těm enemákům. First tady bohužel nemá cover, protože já jsem si tady zabral uh, vlastně vrak toho VKčka pro sebe a First teďka umřel, což což bylo nemilé, pane Emile. Uh, každopádně, myslím si, že ten Smashter vystřelil a já se tady budu pokoušet dávat nějaký rány. Bohužel ten Tiger P si tady na mě našel ránu. Já jsem přemýšlel, kam ho budu jako střílet. A opět další krásný high roll. Jako musím říct, že tady to RNG fakt jako fungovalo velmi, velmi dobře. No a tady jsem si řekl, OK, asi možná budu greedy. Dám další ránu tomu Tigrovi, další high roll, by the way. A doufal jsem, že ho někdo ze spojenců zabije, než on zabije mě, což se přesně stalo. A teďka už zbývá jenom si dojet pro ten zbývající damage. Je tady názhor na Tiger na ránu, a smasher, který cca na, já nevím, 4 rány, 5 rán, uh, záleží na RNG. Uh, Mně se tady povedlo si teda vyžrat kill do, do, toho názhorna a tady jsem se bál, že ten smasher bude chytit mě. Naštěstí on vystřelil do někoho jiného, já mám tady zaplej adrenalin a díky tomu reloadu a té alfě se mi tady povede dát ještě, uh, kdybyste jako náhodou čekali něco jiného, tak další high roll. A tuhle tu bitvu končím teda s damage counterem zastaveným na hodnotě 3061. Což si myslím, že je na šestkový TD v sedmičkovém matchupu, který ještě nebyl vůbec dobrý, protože měli smashera a tigry, což jsou jako dobrý tanky. A já rozhodně jsem byl jako jeden z, jedna z těch tupějších pastelek v penále z našeho týmu, co se týče tanku, tak si myslím, že velmi dobrá bitva. A téměř perfektní efektivita, se zaplejma boostrama to i něco docela vydělá ten tank, takže reálně je to rozhodně zajímavý stroj na hraní. Je to rozhodně, dle mého názoru, jeden z nejzajímavějších Battle Passových tanků. Neříkám, že nejlepší, neříkám, že nejzajímavější, ale jeden z nejzajímavějších pro mě. I když ho hrát nebudu, i když se objektivně myslím, že jediná dobrá věc na tom tanku je to dělo, který se jako ještě ke všemu ne vždycky dá úplně dobře využít. Tak i tak si myslím, že ten tank je docela zajímavý. Takže pokud chcete, pokud třeba přemýšlíte nad Battle Passem jenom kvůli tanku a ostatní věci vás nezajímají, nebo třeba čekáte s Battle Passem, až bude nějaký dobrý nebo zajímavý tank, tak vám asi můžu doporučit, že pokud chcete zajímavý tank a máte rádi TDčka a nevadí vám hrát pomalejší TDčka, tak to může být docela dobrá volba. Takže tak. Doufám, že se vám tady to video líbilo, že jsem vám tady nějak dal uh, trošku pohled, nějaký rady, typy, triky, jak hrát uh, Battle Passový GCčko a určitě mi hoďte dolů do komentářů nějaké vaše názory na tank, na Battle Pass a a tak dále, a tak dále. Uh, moc krát vám děkuji za sledování, pokud se vám video jako líbilo, uh, smash that like button jsme velmi blízko 8 000 odběratelů, takže pokud jste tady na kanál nový, tak bych velice ocenil, kdybyste začali odebírat tenhle kanál a zároveň taky joinuli třeba náš komunitní Discord, odkaz v popisku, případně dali follow na můj ksirácký Instagram, kde už je taky jako ranec lidí a doporučuji tam dát follow, protože tam se dozvíte v podstatě všechno o streamech, o videích a nějaký třeba zákulisní věci z mého života, takže, takže tak. Dobrý, moc krávám děkuji za sledování a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.